Tak já vás zdravím, přátelé. Ahoj. Já se jmenuji Drátinka. Já se jmenuji Lakosta. Vteřinku, já jenom smotám kabel. To je co? No to je krásný. Krásně smotaná prodlužovačka. Nádhera. Už řvete. Takhle se kabely nemotají. Nemotají? A jak se motají? Vždyť to kurvíš. Tak, tenhle ten konkrétní kabel, který já jsem motal. Čo toši, tak, ale kolem jíve. Já vám ukážu, jak vypadal, když jsem ho koupil. On vytvořil nekonečný kabel, no. Se mi to nedaří, ale... Tak v takovýmhle podobným malým klubičku, ten kabel má 5 metrů, podotýkám, a v takhle malým klubičku byl smotaný. Jo. V takovýmhle malým klubičku byl ten kabel smotaný. No hrůza. Že? Kabeláři brečí. Já si myslím, že nějaký takový motání. Už mu uškodit nemůže. A používám ho už docela roky, si ho mám asi 2 roky. Možná víc. A mám krásně smotanou prodlužovačku. Co mě vedlo k tomu natočit tohle video? Viděl jsem video Tomáše Manufaktury. Jak motá kabely na rozbrus. Tomáš na autovou uklíze tady po té opravě toho kolečka. Jak motá kabely na rozbrus? On to motá takovým způsobem, že já ani sám nevím, co to je za způsob, jo. Zkoušel jsem si ho tady a neměl jsem šanci ho tady udělat. Ano, takhle motám kabely pod rozbrušovačky já. Tu rozbrušovačku mám rok. Rok ten kabel takhle trápím, nic se mu nestalo. Takhle vomotám ho okolo toho komínku. Komínku? Kdo by nevěděl, čemu tady říkám komínek, to je mašinka, tak to je tohle. Aha. Jo, tomuhle říkám komínek. Jo. Prostě já, když jsem byl malej, a táta s tím řezal, nebo s tím něco dělal, jo, tak já jsem měl takovou bujnou, takovou zvláštní fantazii a teď, když se nad tím zamyslím, tak se ani sám sobě nedivím, mě to připomínalo, připomínalo mi to lokomotivu, jo. Tak proto tomuhle tomu, co teď držím tady v té ruce, říkám komínek. Ona je to ve skutečnosti rukojeť, že jo? Protože on se z toho nikdy nekouřil, že jo? Protože kdyby se z toho začal kouřit, tak asi je něco špatně, že jo? No a takhle to omotám tadyhle okolo toho těla té brusky. Jak je smotaná vrtačka. Naprosto stejně. Kabel namatanej okolo ní. To že ne. Proč o tom mluvím? No, to za mě zajímalo. Proč
Protože já vám něco ukážu. Dejte mi vteřinku. Tak. Co to je? Tohle je smotaný kabel už od výroby. Jo. Takže... Dobře. Takže jako neříkejte mi, že takhle se ten kabel neničí. Jo, jestli vám jde o to, že se ty kabely ničejí. Tak jestli se takhle ten kabel neničí. V kaufu. Tak teda v takovýhle mašličce. Jo, smotaný jako z provázku. A proč se ničí? Nevím kam. Zasraný korporát. Já myslím, že se hlavně ničí v těch místech, kde to vede do toho přístroje a kde to je zapojené do zásuvky. Tam se ti to většinou rozmrdá. Jo, takže mým stylem se motají kabel. Je to jednoduchý, nemusím nad tím přemýšlet. Ale vidíš to, jak to tady má úplně... To jsem se naučil od fotra, že on to vždycky jako nechá povolený a pak to zamotá až. Pomotá. Jo. Ale bacha, není to zaškrcovadlo, kabel, jo? Není to zaškrcovadlo, neznamená, že to budu... každý závit dotahovat, jo? Tím ty kabely vevnitř taky můžu, co? Přetrhnout, přeštítnout. No to by si byl hodně velký Rambo, kdyby se ti podařilo roztrhnout tyhle kabel takhle. Jo. Takhle ho jenom... Ale tu ruku mám uvolněnou. Tu ruku mám uvolněnou. Ta ruka, ten kabel jenom hladí, jo? Takže tu ruku mám uvolněnou, jo, takže motám kabel a tu ruku mám uvolněnou, úplně, ta ruka je jak umrtvená, jo. Stejně jako můj mozek. Další věc. Jak jsem motal tady tu prodlužovačku, takhle přes loket, jo, tak tohle byla prodlužovačka na 220, asi zhruba 5 metrů. Tady mám prodlužovačku na 220, 40 metrů a je to namotaný na tomhle bubnu. Tohle je kabel na 380. Zajímavý sklad kabelů. Ten kabel má asi 3 metry na... Bacha, aby ho nepřetrh, ty vole. No nekecej. Ahoj, všem krafavy. Čau, Noro, nevím, ahoj. Sám, přesně. Tak tenhle kabel jsem smotal podle ruky 50 metrovej. Jo. Nejen, že jsem ho smotal i doma. Ale smotal jsem ho i ve fabrice. Ve fabrice za mnou přišel mistr, řekl, hele, tady leží kabel, smotej ho. Takhle jsem odkapnul a... Kabel, který byl dlouhý. Kilometr. Taky možná 50 metrů. 380, přes ruku. Sice to chvíli vypadalo, že mi ta ruka upadne, ale smotal jsem ho. Ježíko. A pěkně, povedz se mi. Jo, ono bacha, tyhle velký kabely se blbě motají. Jo. Ono přes tu ruku, když ho motáte, tak přeci jenom je to taky nějaký oko větší. A za další. Ten kabel
má o co se opřít. A je to pravda. Jo, nekroutí se nic. Takhle ho... A zase, ta ruka, která ho namotává. Ta ruka, která ten kabel namotává, tak je uvolněná. Jo. Tyhle ty malinký kabínky od mobilu, tyhle ty nabíječky od mobilu, já motám takhle. To je úžasný, co se člověk nenaučí. A když jsme u těch mobilů, tak já vám ještě něco k těm mobilům řeknu. Včera jsem si psal s jednou divačkou, na Facebook se mi ozvala jedna moje divačka, která má ráda moje videa. A já jsem se tý horčiny schválně zeptal. Jak motáš kabely? Jak často používáš mobil? A ona mi napsala, že každý den. Což je asi 90% lidí používá ten mobil každý den. Tak. A většina lidí říká, ty bez toho nemůžeš bejt. Potřebuješ internet, potřebuješ si něco najít. Potřebuješ, já nevím, někde si něco honem rychle najít. To mi tady říkala jedna známá. Říká, proč nemáš v internetu mobil? Jo, proč ty nemáš v internetu mobil? Ty si na tom telefonu najdeš všechno. Vy to je, tamhle budeš potřebovat někde honem rychle zjistit spoj nebo něco. Tak si to najdu. Tak, až budu někde lítat po Praze, tak tam se krásně tam bude vidět, jak já se bez toho mobilu naprosto obejdu. Ten mobil úplně samostatný člověk. Jenom, když potřebuji zavolat, anebo napsat SMSku. Na nic jiný. Zavolat, napsat SMSku. A na čím viděli ještě se používal, nekecej. Bude o tom video, jak krásně v dnešní době, jo, nebude to nějaký ústřižek ze starého filmu, ne. Bude to dnešní doba, aktuální dnešní doba, 21. století, rok 2021. Aktuální dnešní doba. No nekecej. A ujde, jak já krásně se obejdu bez internetu v mobilu. Naprosto krásně. Nepotřebuju mobil mít za zadkem. Jenom zavolat, napsat SMSku. To mi stačí. Vlastně telefon nic víc nepotřebuji. Mně stačí, viděl jsem video Ani Oli, natočila jakoby challenge svojí a natočila, že vydrží, jestli vydrží, 24 hodin bez mobilu. Samozřejmě to vydržela, jestli to vydržela kvůli videu, jak říkala, nebo jestli by se z tomu sama dokopala, že řekla sama by asi po třeba 2 hodinách řekla, tak ono se nic nestaje, když si to vemu a ví, a už by to jalo, ale opravdu se k tomu taky dostanu, protože určitě to někoho bude zajímat. A uvidíte, že bez toho mobilu se fakt obejdu. Bez toho internetu v telefonu. Fakt. Jo. Na co si pořizovat internet v mobilu? To se dozvíte příštím videu. Nebo nevím, jestli to bude zrovna příští video, ale v jednom z mých videí se to ukáže a už podle názvu budete vědět, že jo. Já si myslím, že se to bude jmenovat Nepotřebuji internet. Proč nepoužívám internet v mobilu, nebo jak se obejdu bez internetu v mobilu, nebo jak funguju bez mobilu, nebo něco o mobilu to prostě bude, jo. Takže jo. Takže já se s vámi loučím a zase u dalšího drátinku. Zase u dalšího videa s drátinkou v dílně. A nebo v nějakém bludišti. Ludiště. Bez mobilu. Zase někdy čau. Čau.